Bestiáše poznal, že opice se umí páječně opičit, měl o zábavu postaráno. Místo abych maloval, tak tady musím kvůli vám chytat motýly. A vůbec. Místo, aby se zbavil se mnou, baví se s opicí. Vždyť je to jen opice. Snad bys nežárlil. Jmenuje se Vendulka. Hlavně, že zkoušku z poslušnosti zatím plníš na jedničku. Za tu poslušnost tě, miláčku, chválím. Ale s tím zákazem to pořád myslím vážně. Kdybys ho porušil, stane se ti veliké neštěstí, na to nezapomeň. Vrátím se za minutku, poznámil ještě Libor, zatímco Bestiášek si sám pro sebe brblal. Neštěstí, neštěstí. No, to jablko musí být úplně neobyčejné, když dokáže přinášet neštěstí. No jo, Libor se možná jen bojí, že bych z té výšky mohl spadnout. Bestiášek si myslel, že je kdo ví jak chytrý, a tak vyzkoušel opičení opičky Vendulky. Či ten Libor. Myslel si, že když jsou zcvrklá, schnilá a červivá, že nepoznám, že jsou taky vzácná. Teda, ten bude koukat. Bylo to poslední, co Bestiáškovi proletělo hlavou, protože v tom okamžiku svou hlavu ztratil. Proměnil se totiž v žížalu. A to bylo to neštěstí. Kousnutí do jablíčka proměnilo i Vendulku. Stala se obrovským pavoukem. Ahoj, Bestiášku, hned se ti budu věnovat. Já mám hlad jak vlk. Už se mi po tobě začalo stýskat. Doufám, že jsi v pořádku. Já to věděl. Měl jsem namalovat ještě ošklivější jablíčka, nebo jenom ohryzek. Tady jsem, Libore. To jsem já, Bestiášek. Pomoc, naléhala žížala. Tak ani chvíli tě nemůžu nechat bez dozoru. Co teď budeme dělat? A vůbec, jak to, že jsem tě dostal z plátna? To se stalo proto, že mám jinou podobu, vysvětloval Bestiášek. Já jsem tě neposlechnula, proto jsem teď žížala, ale prosím tě, pomoz mi. Počkej si celý od hlíny, nejdřív tě trošku opláchnu.
rakety jsou jak živé, takhle tu žížalu nenajdu. Na to musím jinak. A já už taky vím, jak. Pozor, to ne, neprostírám tady pro žádného pavouka. Libor doufal, že na obraze se ze špaget vyklube bestiášek sám. A nemýlil se. Už nikdy nebudu neposlušný, to ti, Libore, slibuju. Liborku, kňourhal bestiášek, jen mě prosím tě vysvoboď z téhle podoby. Ale to není jen tak, protože všichni vědí, že vysvobodit někoho ze zvířecí podoby dokáže jen nevinná láska nějakého prince nebo princezny. A polibek, no, jenomže kde najít prince, který se zamiluje do žížaly? Hehe, asi to zase zbyde na mě. Vidíš to? Vidíš, kam taková neposlušnost vede? Jsem zůstal bez oběda. Ale ve skutečnosti se Libor vůbec nezlobil. Naopak, byl rád, že bestiášek je zase v pořádku.